Ukážeš mi to video? Já jsem to smazal a teď... Ty to zase natáčíš. No, takže nahraj to znova do tabletu. Jasně. No, zelené tlačítko. OK. Tady je tohle. Ano. To je modré světlo. A pusť program na tabletu. Teo. První smích. Ha, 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 ha. Ohňostroj. Otečka. Taneček, no. Teď lotáš.